A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního velmi zvláštního hosta. Amfora! Pokud někteří z vás náhodou nevědí, co je Amfora, mám tady jejich znělku takovou, nemá v Česku možná žádný tým jako Amfora. To stojí opravdu za to. Prosím vás, pusťte nám tu palbu. Jinak samozřejmě Jiřina Bohdalová, Petr Salava, Roman Skamene, Stanislav Ložek a Zdeněk Merta. Dobrý večer. To bych si dovolil upozornit, jenom reprezentativní výběr Amfory, protože za Amforu hrálo kolik? Kolem 400 hráčů. Kolem 400 hráčů. Petr Salava je duchovní otec, organizátor, zakladatel, vynálezce a muž, který ho v tom obdivuju, protože já jsem vždycky na to koukal s úplným úžasem. Já taky. A já se pamatuju, když mě poprvé Roman řekl, že s Amforou, tak já myslel nějaká akce někde taková na venkově, přijedou herci. A on pak říkal, Amfora je teď v Brazílii, nebo co? Já říkám, jaká Amfora? On říká, Amfora, já nemohl, tak jede někdo jiný. Amfora je v Kambodži. A já jsem si říkal, to jezdí. Byla moje. Kambodža byla moje. Jo. To je pravda. Tu jsem organizovala já. Ale, ano. Počkejte, ale Jiřinko, vy jste byla vykopávačka vždycky, že jo? No. To znamená ten slavnostní výkop. No ano, vykopávačka. Vykopářka. To je lepší. Výkopářka. Výkopářka. Ano. Aha. Ano. No ale tak já jsem na to koukal s obdivem, protože jednak to zorganizovat je něco podle mě nadlidskýho. To si vůbec to neumím představit. Organizačně schopné. A v Česku takových lidí moc není? Ne. Že ne? Ne. No a druhá věc je pak těch lidí, co tam hrálo a, ano, a těch zápasů. Takhle, pokud jde o Kambodžu, tak to se o Jiřince ví, že? Tak, ale máte žízeň? Já, jakmile se něco rozdává, tak. Takový zvyk z dětství, ne? Kdo chce ještě? Já? Co je to? To je mi jedno. Já, když jsem byla malá, tak maminka vždycky říkala, nesmíš říkat dej mi. Jo, jestli řekneš tý tetě dej mi, tak uvidíš. No. A došli jsme tam a ona měla zrovna buchty na stole. Já prvně jsem zabodla oči do těch buchet a teď bylo vidět, jak šíleně přemýšlím. Pak jsem se nadechla a řekla jsem, teto, máš to dobý. A ona řekla, mám, chceš? A já jsem... Jo. Máš to dobrý? Máš to dobrý. No, ale na druhou stranu i obvolávat ty lidi, aby tam no, jeli na ten zápas, no. Že jo? No a tak to je všechno vaše práce. Jak vás to napadlo, nebo co? Tak mě bylo 19, když jsem založil Amforu. Objížděl jsem Prahu a hledal jsem své hráče jako Jul Brynner ve filmu Sedm statečných. Jo. Tak já jsem hledal svoje střelce. A naštěstí jsem na ten první zápas uspěl. Přijeli Franta Ringoček, Jirka Schellinger, fotbalový reprezentant. No dobře, ale promiňte, takhle jeden zápas to umí leckdo. Jako no, jeden. Ale každý přivedl svého známého kamaráda, nabalovalo se to a právě z toho je to číslo kolem 400. 400 zápasů? Ne, zápasů 400. 744.
744, 400 hráčů, hráček. A 50 let. 50 let 28. září letos ve Vrbičanech, to všechno zakončíme, tu velkou pouť a budeme mít za sebou 750 zápasů, milion diváků a 35 navštívených zemí. A začneme na novo. To je strašná představa. Počkejte, tak já, Jiřínko, vy máte tady skleničku na stolku a tady vám takhle pošlu. Já to budu posílat dál. Posílejte to dál. Je to čistá voda, takže toho víc nevypijete asi. Děkujeme. Ale to je prostě na to. No na druhou stranu je nutno říct, tak ono, vy jste to nedělal jenom tohle, že jo, Petr Salava, jak jistě víte, moderátor a organizátor a producent a já nevím, co všecko. Takže to byl jeden z vašich projektů tohleto. No tak já jsem v době, kdy jsem zakládal Amforu, tak jsem pracoval jako pořadatel v klubu mládeže Amfora, kde se také představila spousta tehdejších hvězd, osobností, takže i to jsem využíval. A hlavně fungovalo skutečně to, že jeden znal další dva kamarády, přivedl a v začátku jsme jezdívali, bylo nás třeba maximálně 13, 14. Dneska už jezdíme na zápasy v počtu minimálně 20 hráčů, 3 čestní výkopáři a vozíme si rozhodčího, protože je velmi těžké při našem věkovém průměru najít soupeře. Když jsme začínali, tak jsme žádali 30+, potom 40+, teď už žádáme 50+. A jsme u nekonečna za chvíli. A, no hlavně se dočkám většinou odpovědi od pořadatelů, že lidé nad 50, 55 let už ten fotbal nehrají. Kdežto u nás hrají Tonda Panenka, Karol Kodobiáš, přes 70, tady moje opory 70leté. Pan z Kamene, že jo? Pan z Kamene, střelec, no, vynikající. Výborný, Všechno, co vsajdu, ale to nevadí. A jestli ještě můžu, tak my máme i anketu fotbalista roku u nás. Jako v Amfoře, jako v Amfoře. Tím prvním fotbalistou roku byl v roce 1975 Franta Ringo Čech. Mm-hmm. A to proto, že vstřelil jubilejní 3. branku za 18 let své fotbalové kariéry. A v roce se to tak se běhlo. A v roce 2019 byla zvolena fotbalistkou roku Jiřinka. Tak jenom, no. A protože my tu anketu vyhlašujeme, přátelé, vždycky dopředu, tak ten člověk, který je určen, že bude fotbalistou roku, tak si ten rok krásně užije. A letos fotbalistkou roku bude Bára Špotáková. A Jiřinko, jak vy jste vyjednala Kambodžu? Jako přes toho prince? No. Že to, co tady studoval? On tady právě studoval. Ano. A já jsem v té době jeho studií hrála v divadle ABC Idiotku. Aha. A on tam na to chodil. On uměl česky tak nádherně, že naše čeština je špatná. Ano. On opravdu uměl krásně a on chodil za mnou do šatny tam. Moc jsme se nasmáli, protože já jsem nebyla schopná a do dneška nejsem schopná říct jeho jméno. Syn Hůd nějaký. No prostě syn někoho, no. Norodom Sihamony. Já věděla, o co, že to je. On je dobrý na jména, to mě taky dráždí, ale. No já si nepamatuju ani česky. A já žádám okolí, ať jména už nepoužívá, že já nejsem schopný s tím něco mít. No, tak ale Jiřinkovi na to máte trošku větší právo, jo. Protože já bych mohl si aspoň pamatovat nějaký jména a já jsem v tom úplně vytlučený teda. Já ale v tvých letech taky. Taky jo. Já taky. Taky jo. Taky. Tak to jsem rád, on je to... On nás je víc. To je věc nějakého talentu asi. No, že to se vytrvá. No ale, pardon, já jsem čet, že vy jste tam byli přijatý jako státní návštěva nebo co? Ano. No. Čo? No. No to on všechno zařídil. Úžasná. No tak já vím, když na královské přijel... audienci. No. Dokonce. Na královské audienci. To je zážitek. Jako... To je vidět, že ten panovník si může dělat, co chce. Krásný. Když on přijel sem, tak já jsem byla na chalupě. A teď si představ, mě tam někdo volal a povídá, tady je kambodžský král. A chtěl by s váma mluvit. Já pan, no jistě. Po
třetí, když volali, tak už jsem byla sprostá. Jsem říkala, jdou někam s tím. Já tady sekám zahradu a vy furt kralujete. A pak už volala absolutně zrucaná paní a málem plakala a říkala, paní Bora, já nevím, jak vám to mám říct, ale my bychom mu rádi vyhověli. Já, pan Bora, je to pravda. Tak jo, tak teda jsem přijela do Prahy, to jsem byla ještě v divadle na Vinohradech. No, přijdu tam do prvního patra a tam chodil člověk a ten furt si něco říkal do klopy. Už jede. Takovýhle. No to já jsem nebyla zvyklá. A teď ale on přijel tam, oni mu nemůžou takhle koukat do očí. Oni lezou po zemi. Ano. Jo, jako... To jsem já chtěl původně doma u nás, to nevěš. No. A když přišel teda, tak tam byly ty tlustý provazy, aby on... A teď jsme seděli na takovýhle pohovce a já jsem nevěděla, co mu mám říct, tak povídám a jako... Teď jsme si řekli, kde jsme se viděli a tak. No a pak vázla debata a já pám, jste ženatej. Jo, a teď on furt dělal takový. Já pám, no tak já mám dceru. Jsi myslela, že ho to zaujme. Nic. Tak jsem trošku přidala a řekla jsem, ačkoliv ani já nejsem k zahození. No ale domluvila jsem to tam, že jo, jsme jeli do té Kambodže. Tam jste byli přijatý jako státní návštěva, že? Ano. Ale řekněte mě, Petře, a co byla ještě taková exotika, kde jste byli s tou amforou? Tak těch 35 zemí. 35 zemí. Ano, 35 zemí. Ta Kambodža byla asi nejsilnější. Jestli můžu ještě vteřinkově navázat na Jiřinku, tak na letišti Červený koberec v Phnom Penhu opravdu přijali delegaci České republiky, je to tak? No, ano. Květiny, všechno. A co bylo zajímavé, stály tam 4 mikrobusy, protože nás bylo asi 40, takže mikrobusy a stála tam jedna krásná limuzina s královským znakem a s vlaječkou. A tam si jel jenom ty? A tam jsem jel já, protože... Jako já, prezident tam fóru. A já jsem si říkal, Honzo, že by mě asi sežrali kolegové, tak říkám tomu vedoucímu, protokolu, že nemůžu do té limuzíny, že jsme kamarádi. On říkal, ne, král řekl, že vy pojedete tady. Tady. To jel jsi jsem. Vymyslel. Nevymyslel. A jel. To bylo v těch autobusech. No, Salava kecá, že musel jet tým, ale mohli jsme všichni, ale to je pro něj typický, vidí limuzínu, tak se tam hned narve, no. My jsme s Helenkou Vondráčkovou jsme seděli v autobuse. No, ale 35 zemí, a my jste byli i Jižní Ameriku, nebo co? My jsme byli všude. Všude. To je neuvěřitelné. Já bych to uměl vyjmenovat, ale to by bylo na celý pořad. Vy máte tuhle paměť, kterou jako těžko snáším, protože já z ní nemám nic. Jména, ty místa, tak a pamatujete si i data, termíny, že jo? Můžete se zeptat, který je rok jsme na co bych se týral, jako já s tou budu mít depresi. Poslední zájezd byla Malta. Vrátili jsme se před pár dny. To byla 35. navštívená země. 35. navštívená země. A co, v čem vám paměť hapruje? Zatím dobrý. Zatím všechno dobrý, všechno oblasti? Všechno dobrý. No je fakt, že Petr třeba, když mi říká, jaký termíny, jako já si to... Jako já jsem si to napsal třeba, ano. Ale napíšu to o týden dál třeba, jo, nebo něco takového. A teď mu volám, Petře, je tohle to, když jsem ti to psal do mailu, do telefonu, SMS, mluvili jsme spolu, já vím, jo. A pak stejně přijedu o týden. No trefíš měsíc, ale pak ty blížší věci. A on říká, ty jsi takový debil, teď já jsem ti to tolikrát říkal. A já na to mám manželku. Všichni jsme ti to říkali. Tohle jsem neslyšel, tohle teda. Ale já mám na to manželku právě, to je ta krása, to je výhoda obrovská, ta se stará o všechno. Rozumíš? Jak kdy? Jo, jasně. Ale tady z konce fronty něco říct, tady... Nechte ho to doříct s tou manželkou, ať to má doma dobrý, jako. Už to řekl.
No ne, já telefon, když někdo něco chce a říká, předám telefon, nebo hned jí to dám telefon, vyřiď toto. Já jenom, já to odehraju, ale nevím kdy, proč a já a za ale kolik. Já to neznám, to je můj bratr Ivan, ten se ptá ženy ráno, co je za den. A k tomu já taky zpěju. Tak Stando, jaký no, já jenom jsem chtěl Petra pochválit za to a obdivuju ho, že prostě on má úžasnou paměť. On si pamatuje, kdo, kdy do Amfory nastoupil, v kterým roce. On mě vždycky připomíná, jo, roce tam nastoupil Zdeněk Merta. Zdeněk Merta i Standa v roce 1987. A kolikátý ho mě zajímá? No. Bylo to v květnu. V květnu. A to vy nevíte datum, jo? Ne, bohužel, tak. Podle mě, já, tak jsem to hrál, je. Já jsem hrál možná první zápas proti Itálii. Proti Itálii? Hmm. A když třeba jste hráli s Itálií, kdo proti vám hrál? To byly no, to byly Italové. To byly Italové. Ale to vím, ale jako, to byly kolebdoucí Italové, nebo? To byli herci. Tohle to vystřihnete, jo? No, dobře. Tohle vystřihnete. Já si na tu Itálii vzpomínám. Tam byl moderátor italský a v publiku seděli z vyslanectví. A teď to vypadalo takhle, pač on čet ty jména český, Ital, že jo, a to a hodně tyhle ty hrály. Voprša, ne, tak pořád, Merda, Šukanek a Voprcal. A to byl Merda, Suchánek a Vopršal. Ale jak on to neuměl přečíst a to dostávali záchvaty. A my tohle zkrátíme tak, aby tam tohle zůstalo, no. My jsme hráli ten první zápas tady, že? My jsme hráli dva zápasy, no, ty mluvíš o té Itálii. A my jsme hráli na Bohemce v Dělíčku, 17 kde bylo jaksi plno. Jste hráli normálně na stadionu? Na stadionu. No. Tak, to je vidět, co tady se dělo za bordel. Let's, kdy hráváme stadion. Ale tehdy já jsem v životě samozřejmě nehrál na vyprodaném fotbalovém stadionu. Já taky jako fotbal. No. A nebudu pro mě už. To byl zážitek a tím pádem jsem jako akceptoval tuto Petrovou nabídku jako značením. No to chápu, no tak kdo to zažije? A rozumíš, já mám rád fotbal, to znamená, že si zahraju fotbal a ještě tam přijde, kolik jsi říkal, 1000 lidí a ještě na mě v Itálii křičejí jako, rozumíš, já jsem myslel, že jsem tak dobrý a oni merda, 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 dobrý. Ale jak to opakovali? Já vím, co na tebe křičeli vždycky, ano. Amfora je zkrátka čeho? Amatérské fotbalové rarity. Petr Selava, Amfora! Ne, ale my se, Jiřinko, posuňte o kousek tam, jo. Protože tolik lidí tady dlouho nebylo, to děláme jenom s Amforou. Takhle. Ano, děkujeme. Pití máte, Jiřinko? No, mám to dost daleko. A tamhle je stolek. Jo, tady je. Oni, pánové, vám budou nalévat. Děkuji. Romane, ty říkáš, že jsi sedlák, podívej se, jak já jsem ekolog. Ano. Ty brdě. No to je krásný.